Půjdeme si do katalogu neboli avatar shopu. Vyhledáme si tady nic a dáme to podle updatenutí. Dále pojedeme dolů a vyhledáme si potom tadyhle, že to chceme všechno za nula, Robux to nebyly zdarma. Nyní pojedeme nahoru a vezmeme si tadyhle ty dvě čepice, které samozřejmě budou jenom pouze na omezenou dobu. Tyto čepice dříve byly v době Box Awards byly zdarma, potom je Roblox odstranil, že už nebyly do... se nemohli se dát získat a nyní je Roblox dal zpátky, takže nevím, jak dlouho ještě budou, takže doporučuji se získat co nejdříve. Z důvodu, proč na chvíli tyto věci byly odendány, byly kvůli tomu, že Roblox je normálně jakože odendal, protože event skončil, akorát spoustu lidí bylo naštvaný na ten Box Awards a na ten systém, jak se ty čepice dali získat, že to bylo v katalogu a že proč jsme museli být jakože na tom Robloxu, když se to furt stále opakuje. Takže Roblox, když to potom odendal, tak to tam dal zpátky, aby se to mohlo zase zpátky získat. Jak vidíme, když si půjdeme do avataru, tak vidíme, že je tady opravdu máme.